night, the terror begins again. Dobrý ráno, Barstouňáci, já vás vítám z dalšího videa, který jsme vtipně pojmenovali, jak probíhá náš pracovní den. Včera to byla taková pohodička, dělali jsme. Vidíte, jsem tady zatím sám, Barston ještě nedorazil. Kuchy kde je, volat mu nebudu, protože byste neviděli, co právě teď vytváříme. No každopádně je 8 hodin, koukám, že mi stopky, nevím proč. 8 hodin, začíná náš pracovní den, ten je většinou každý ráno dost stereotypní, asi to každý, kdo dělá na dílně, zná. Prostě přijdeš, kouříš, dáš si kafe, pokecáš, vodní, co se bude dít, nebude dít. V tom jsem vlastně udělal chybu, že jak jsem přišel, jak jsem nedal vařit kafe. Takže to teď napravíme. Si uděláme rovnou i Barstounovi, že jo, to prostě u nás bylo úplně stejný. No. Důležitý si vyplápnout hrnek, protože jo, je přece jenom jsme tady takový spartánský podmínky, když se to furt pomalu zlepšuje. Ale pomalu, prostě jde to pomalu. A úplně není dobrý to kafe s tím prachem. No každopádně dneska, nevím jak to tady bylo včera, byl jsem tady včera na skok. Zhruba na 2 hodinky. Měli bych přijít dneska nějaký auta, co se musí opravit. Máme tu nějaký auta, co se musí opravit. No, prostě tak, no. Tak, hele, v mezičase jsem si udělal kafe, Barstonovi taky. Chcám to ukázat, hele. Víš to? Barston hrníček. Barston hrníček přímo Barstona. Kočičky. Mňau. Drsný prostě. Metalmaník, vole. Ale má citlivý srdce. Ta dušička jeho, ta je tak citlivá, že prostě potřebuje v práci mít něco něžného. Vidí mě, většinou, potřebuje vidět taky něco něžného. Kočičky, že jo. No, můj lavor vypadá poněkud jinak. Já tak něžný srdce nemám, takže mám jenom kytičky. No, ale zase mám půllitrový hrnek, takže ono to dost kompenzuje, vole, no. Takže asi tak. Nicméně volal jsem dokonce Barstonovi, takže už letí do práce. No a asi se zase přihlásím. Teď už jsme s Barstonem a uvidíte takový to běžný kecání po ránu. Jak jsem říkal, prostě klasika, každý to znáte, kdo děláte na dílně. Když neděláte na dílně, děláte někde v kolektivu. Víte, jak to tam probíhá, je to všude stejný. Takže Barstoňáci, už jsme tady v plném složení. Ranní káva probíhá, Barston není vidět, ale někde tady určitě bude. A teď uvidíte to ráno, o kterém jsem říkal, který měl začít před 15 minutama, co tady měl být, vole. Takže máme 8:45 a začínáme fungovat. Ty vole, já jsem stál v 5. 5 ráno? Mě probíjel mlá v 5 ráno, když šla do práce. Já jsem stával ve 4, vole, já mám furt nastavený... Normálně se mi poprvé stalo, že jsem ráno doma vstal. Zapálil jsem si 2 cíga, ty vole, do píči, tak to jsem fakt kreten, kámo, dáš si jedno. Vidíš, jak jsem ve stresu, ty nic nestíhám. No jo, ty vole, kámo. Ty vole. No nic. Vidíš, ty vole, jo, od rána už je to v píči, ty vole, už ty vole nestíhám, ještě si uvařit druhý kafe, ty vole, za už jsem Red Bullem. Přesně, kafe se vypůle potom. To je špatný, vole. No tak co teda dneska, ty vole, myšák? No tak já jsem navalil myšáka. Prosím tě, v první řadě smrskni toho trenďáka.
Jsi to neudělal včera? Neudělal, já jsem Z se... manžetu? Kámo, já jsem se tady mrdal, ty vole, se zasraným motorovým prostorem, ty vole. Do 9 do večera jsem to připravoval, v 9 večer. Tak poleju, ale telefony mi sem netahají, kámo, brácho. A jo, klidně dotáhni, vole, už neuvidíš zpátky a hlavně drahej nějaký, vole, protože my jsme, kámo. Návštěva, to vypadá na titanovýho Martina. A nebo na Trabantího Martina, Trabantí Martina. Takže kámo, brácho, za chvíli uvidíš týpka, jak si... Každopádně, co jsem chtěl říct, pokud jsi fakt dobrý youtuber, tak si dolů do komentářů napiš, vole, jak sladit, vole, YouTube s mobilama, vše možnou elektronikou, protože fakt začínáme a dost v tom plavem. Jsem si zapomněl zeptat, ty vole, to je vlogísek anebo stream? Já vůbec netuším. Každopádně mám tady, vole, a.k.a. borce největšího, vole. Teda mám Martin, ty vole, hadr, kámo. Takže Martine, pozdrav naše diváky. Martin Trabant Bůh. Tak. V pořádku, ještě udělal kávu. Tak já ti udělám místo. Děkuji. A proto nás, kámo, sleduj. Jo, protože nechceme být prostě, vole, víš co, my chceme, aby se nám ty penízky, ty vole, sypaly z těch reklam, ty vole. Jo. A z těch odkliků a prokliků, ty vole, a hlavně, vole, abyste jezdili za náma do práce, vole. Protože my jsme prostě dobrá dílna, vole, když vypadáme jako úplný lemry, ty vole. Že jo, Martine, že jo, A ukázal jsi jim taky automat na kafe. Automat na kafe, to je vidět v tom videu. Ale asi to nevím, jestli to přečtou. Počkej, automat na kafe je... Vejš. Tady! Když si to přiblížíš, jo? Počkej, Martine, kde máš nos? Tak jdem něco dělat. Jdem něco dělat, asi já tak, si myslím, tak že my jo. teda jdem něco dělat, no. Takže se asi jdem převlíčnout, ale to vám nebudu ukazovat naše smyslná sexy děla. Takhle si tady děláme legrácky vzájemně. Kecám, je to úplně první legrácka, kterou tady vytváříme. Jo, takhle toho dopadá, když si objednáš sklo zároveň s titánem z Číny. Martin Titan. Tinan? Kámo. Barston Pyongyang, vole, tam napíšu. Ty vole! Nemluv na mě, když píšu. Pyongyang, Korea. Mrtví. Vietnam. Tak a teď Tak. musíme tohle sklo. A teď se jenom uvidí, vole, když si kdo to přijde. A teď jenom doufám, že Martin nebude koukat na naše videa. Takže jak jsme říkali, už jsme v pracovním procesu. Jo, takhle vypadáme normálně. Čistý kluci. Jo. Čistý kluci, vyndal si ty montérky? Já ne. Je, nevyndal jsem to. Že opět tohle je ten Trabant, o kterém jsme mluvili ráno. Už nám to kyne. Ladí se to tady, přijde to nastříkat.
Ne celý, protože je to hezký auto, ale jenom tady ten motorák. Tamhle máme druhýho Traboše, toho teprve čeká, vole, ta oprava. Ještě třetí, jo. No a my se za chvíli se přihlásíme, abyste viděli, jak prostě ladíme, neladíme, děláme, neděláme. Spíš to a to druhý. Jak to prezníme. A tak. Přesně. No jinak tohle je pracovní stůl. Je vidět, že včera tu byl Laďa. Vidět jsem, že to svedeš na něj, když tohle bordel jsem tady udělal. No tak to se mě říká toho videa, že jo? Tak. Takže tady máme toho transportéra, o kterém jsme mluvili ráno. Máme tady majitele dokonce, chtěl ho zabít sousedí, takže mu povolili kola. Nicméně teď jsme se shodli na tom, že vlastně sousedí ho nechtějí zabít, ho chtějí upozornit na to, že má prasklou manžetu, respektive prasklou tu pásku z té manžety, takže to takhle vypadá. Hrtíme tady teď šroubečky, no, že to vyčistíme, nasadíme, dáme novou vazelínu, novou manžetu, novou pásku manžety, no, a spokojeně odjede zase pryč a doufám, že nám to zase dlouho nepřiveze. Takže dělat něco na tomhle autě, to je jako dělat to na kamionu. Takže zatím máme hotový. Barston nám zamává do kamery. To je tak máme vyčištěno. To funguje. Žádný stres. Brzdy jsme vyčistili taky. Bychom měli tu transportér kategorii za sebou a můžeme se pomalinku pustit do dalšího auta. Teď ještě ukážu, jak pokračuje tady Barston. Už taky odmašťuje, bude se připravovat na super čuper nejvíc barvu zelenou, hrachově. To je hrachová A když se mrknou. Hrachové pyré. Prostě motorový prostor. Je ty prasárny. Nebo já do toho videa pak hodím nějaký zvuk, aby nebyl slyšet, co se tady bavíme. Vás tam teď předvede, jak lakuje jeho nová... Nebyl byska, no. Ale asi jeho koťátko, nebo jak tomu říká. Mazlíček. Mazlíček. A ošklivý motorový prostor se rázem stává hezkým motorovým prostorem. Někdy časem vám třeba i ukážeme, jak se to dělá, ale to bych teď úplně neřešil. To bychom se měli taky naučit, ne? Protože přesně, bychom se to měli nejdřív naučit sami. Topáně nějaký ten základ už tam bude. A pokud nějaký rejpal, vole, bude říkat, vole, chlapi, vole, takhle v dílně, vole, napravám tam bordel. Jo, my to víme, hele, ale je to motorový prostor a navíc jsme úplně výborní leštiči, při nejhorším. Ani videu, ani stachu. Čau, musím se natočit ten tvůj Titan, ty vole. Martin Titan, ty vole. Martin Titan.
Teď třeba nějaký inside. Rakovárna Modřany. Stepan Káčík musíš nějak ukázat. Tak vám to ukážu. Už vy jste do toho něco to? Ty co přibalili pak nějaký dění? Ne. Na mě něco vybavili. Jsme do toho nelezli, vole. Když jsi mohl myslet, ty vole. Ty vole, oni ti tam dali sklo? Dragý. Martin Štát. Martin garáž. Mrtví tam si došli. To nemohu se jenom mrtví, ale jste nevodí. Tak to je dobrý, teď máš tablet. Je to v pořádku, jo, všecko. Paráda, Souhlasí to. všechno top čuštám. To je dobrý, tak máme spoustu titanových trubek. Jako fakt je to v pořádku, Martine, jo. Tak přesně takhle vypadá spokojený zákazník, který se od nás nechal vyřídit zásilku. Řekl bych, že by tam místo toho skla mělo být ještě pár pičí, nějakých proudků a... Ten blbost to by Jo, nebylo, jo. nevíme, že jo. Ale takhle, jak to přišlo, my jsme s ní nic nedělali. Přišel tu nějaký dodák. Člověče, ten nepřišel. To nepřišel. Jo, to jsem čekal, že podchytí, když bude ten vlastní dodák. Je to bezplatný vůbec. Vlastní dodák ti, vydrž chvilku, my ti ho hned vymyslíme, jo, Tuška zvládne všecko. Jinak to sklo si odvez, jo, tady. Takhle to má vypadat, kámo, bráte. A jo, kdo by to byl řekl, ráno to vypadalo úplně hnusně. A teď? To vypadá jenom hnusně. Jak je to zelený. Teď je to zelený, ne, vypadá to fakt dobře. Ladíme to k montérkám, co říkáš? Docela jo, Aha. potřeba bys vypral monterky. No tak takhle zelený nebude. Ne, fakt mám chuť na hrachovku. Ale jako na tom Já vypadá to mám fakt chuť tam hodně vrazit líp, jo. motor, kámo, brácho, takže v příštím sketchi vlogíčku, nebo jak se tomu vlastně vůbec do prdele říká, uvidíš, kámo, jak je tam nasazený motor a všechno a tak a... A nebo můžeš vidět Trabanta s motorovým prostorem o síle jednoho vola. Teď ne. Ještě je to vlhký. Tak po Trabantech taky nějaký japonský auto. Je tady Mitsubishi Space Star, ročník nevím, motor je v tom 1.9, nedávno se na to měnilo turbo. Když se podívejte, jak to vypadá před, co nás dneska čeká. Ten nárazník, ten hovoří asi sám za sebe. Ten je prostě hrozný. Starý je tady na zemi. Ten taky už nemá smysl. No a vlítneme na to. Půjdeme to zbrousit, vyspotujeme to, pak to možná i nastříkáme. Uvidíme, jak to půjde. Takže zatím se loučím. Sledujte nás. A až pokročíme, tak se přihlásím. Samozřejmě Barston zase leží u práce, že jo? On totiž nemůže dělat v sedě nebo ve stoje, on u toho musí vždycky ležet. Každopádně velký odhalení. Tadadá. Nějaký motor by tu už byl. Takže možná, že to ještě bude i fungovat někdy. Myslíš, že to bude fungovat? No, už to bude. Takže vlastně jsme zjistili, že pohon jednoho vola bude funkční pořád. Úplně vám to zkusím říct z detailu, jak vypadá uchycení motorů, vlastně celý přední nápravy na Trabantu. Vlastně úplně všeho důležitého na Trabantu. Jo, takže takhle musí se to šroubovat klíčem, protože za dob vývoje tohoto vozu nefungovala ráčna, respektive ještě nebyla vymyslená. Měli ráčnu? Tamhle je. Jenom to neuměli vyrobit tak, aby mohli použít. To bylo z detailu. No. A z detailu vám zkusím ještě zabrat Barstona, jak předstírá práci. Koukejte na něj. Ale hnedka jak to vypneš? Koukejte na něj, na kluka jedno, jak se snaží, jak předstírá jenom pro vás, abyste viděli, že taky co dělá. Ale jinak, jak vidíte, přelehnul si akorát na druhou stranu. To je celý. No a myslím, že jako poslední záběr tohohle Trabanta by mohla být jízda Driftem. jízda driftem ze zvedáku na zem. Tak
No, takže finálový záběr nejspíšního dne. Všechno jsme dokončili, co jsme chtěli. Máme skoro 6 hodin, takže na tom dneska už pracáme. Já teda určitě, nevím jak Barstone, ale asi taky. Takže opět chci vám jenom ukázat, jak jsme pokročili, co jsem viděl. Tak naposled jste viděli, jak to bylo zbouraný. Teď už to máme natažený. Párkrát to zbrousíme. Teď se uvidíme, jak to bude vypadat. No. Tady se ještě mordujeme se zadním nárazníkem, který měl být černý, připravený. Ono to není moc vidět, nevím, jak vám to úplně ukázat. Tak hodím druhý záběr. No každopádně zvládli jsme zhruba, co jsme chtěli. Za mnou je vidět Trabant, znáší se teďko pěkně. No, jdem za Barstonem, poptat se co, jak vidí. Pojďte se podívat na sexu. Takhle? Nebo takhle? Lepší takhle, takhle lepší. Takhle lepší. Mám si to rozepnout. Rozepni si to, ať je vidět. Počkej, logo, ty vole, reklama zadarmo, ty vole. Nic, no, tak tady máme Barstona. No. Čau. Pomocníka Fukiho. Tady máme Fukiho. Takže ten nám teď šel to tady bylo, musím střih, klapka, reakce, znova. Takže Barsto. Ne, Fuky nám přišel pomoct, máme to docela hodně, jsme tady na to 2, nějak nestíháme, takže potřebujeme každý ruce. Žopaj, tady máme hotovej, nasazený, možná i funkční. Tam to nenatáčí, tam není ta matka, aby nějaký hejter vole, že jo. hejtoval, že tam nemáme matku. Přesně tak. No, jak to vidíš, kámo? Já myslím, že... Vidím to tak, že by někdo měl uvařit kafe. Já to vidím tak, že bych se celý kašel do prdele. To je blbý, to se neshoduje. Takže to je tady normální. Já mám dneska moc fakt, jsi jak mistr. Budeme si tady trojky. Takže já se s váma loučím. A jdu do prdele. Já mám pro dnešek gotovo, já už nemám co dneska víc dělat. Tady je vidět, co dělal Fuky. Co asi máknul, jak včera mu trochu pomohl Octavius, ale tak jako každá pomoc se cení, že jo? No. Přesně tak, nebudete slyšet. Dělat něco, aby bylo vidět, že něco dělá. Jo. A teď už si stejně u toho jenom ležel. Tak já už teda montuju. Vidíte to všichni to vidějí, nejde mi to do píči. Máš to možná moc vysoko. A nemám, vole, asi stoupnu až píči. No dobře, mám. OK. No každopádně, tohle byl náš běžný pracovní den. Tady ještě pokračuje, jenom Petr to tady hajbuje a... Ty vole, podříznuj tě, neříkej jí jméno do telefonu, ty vole. Do kamery teda, do kamery. Dálej telefon, kamera. Koupoučkou. No, to jsme se taky nedomluvili. No a ještě se pak musíme domluvit, jak vám budeme přidávat nějak videa, nebudeme vám přidávat videa, protože každý den to fakt nezvládám. A nikdo nás ještě pořádně nezhejtoval, A, tak by jako... takže to je dobře, takže zatím nemáme důvod vám dávat méně videí. Co hejtovat. No, ale po dnešku už bude, myslím si, že... Ty pásky na kolosách určitě někoho naserou. Každopádně. Nic, no takže jsme s váma loučíme, už to říkám si po miliontý. Mějte se fajn, barstoňáci. A sledujte, lajkujte, sdílejte, hejtujte. kam mají dávat komenty? Co? Komenty kam mají dávat? Komenty sem dolů. Sem dolů, tady to lajkuj. Ne, počkej, kde to je? Já nevím, kámo. Je to... Tady se to lajkuje, jo, kámo, brácho. A tady jsou komenty, ty vole. Tady? Co jo? Tady dáme odkaz, tady takhle. Dolů. Není tam. Nic, mějte se fajn. Čau, zdraví, popes a bástou.